Tak ve finále kategorie 8 až 10 let bude 18 soutěžících. Jdeme na to. Takže uděláme volby řady po 6 a kontrolujte mě, prosím vás, všichni. Tak, jdeme na to. Do finále kategorie 8 až 10 let postoupili Michaela Beranová, stavení číslo 10. Další Kristýna Černá, stavení číslo 57. Se stavním číslem 75 Kateřina Danilová. Dále to je Marie Volková, stavení číslo 44. Se stavním číslem 6 Michaela Kotalová. 80 Simona Krásná. 59 Johana Kročilová. Děláme už druhou řadu, perfektní. Jedeme dál. Dále tady číslo 58 Eliška Pečková. 76 Tereza Pospíšilová. 24 Eliška Slámová. 78 Adéla Souková. Jedeme dál. Natálie Šimáková. Startovní číslo 42. Je to tak? Dále Tereza Šulíková, 41. Barbora Šulková, 61. 30. Nikola Valentová. A teď pozor, podívám se, že počítám správně, taky vás teď tady 15. Holky, odchod, vy jsme nemáte co dělat, odchod. Holky, vy když fandíte, že držíte pěsti, narovnejte se, kontrolujeme ještě startovní čísla. A máme tam 15 závodník. A říkali jsme, že dáme ještě 3 další, které dostanou nějakou dvoukou sociální kartu. Asi. Startovní číslo 24. Já se omlouvám, že teď nevím jméno, ale 24, ta tam je. 45. Ano. Takže ještě 2. 29. 29. A ještě je tam jedno místečko pro dílenku, která přijala bohužel později bez čísla, ale dá se s váma v finále. Perfektní. Takže teď